Dobrý den, mám tady takovou věc, kterou ostřím málo kdy. Tuším, se tomu říká nářezové nože. Je to z jedné školy. A ty ženské prostě nemají kde, nemají jak. Takže kolega z práce mi to donesl, jestli bych neuměl. No uměl. Chtěl? Chtěl. Tak naostřil. Takže každé ostří tvoří dvě hrany brusu. Tahle je rovná, tady jsou vlnky, takže co s tím? Úplně jednoduše. Nejdřív rovnou část na rovné části. V pohodě. A teď co s těma vlnkama? No, úplně jednoduše. Takhle jednoduše. Nastavím si to mezi rukama tak, abych krásně zajel pum, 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 pum. Obnovil jsem vyštípané zuby, naostřil a jako poslední tečka je potřeba opatrně keramickou tyčkou provést sražení grotu nebo jehly, jak chcete. Takže keramikou hotovo. Krátce na pár minut. Netřeba z toho dělat vědu. Takže hezký den, nářezák.